Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč, tohle je YouTubeový kanál Trek.cz, který aktuálně přesáhl počet odběratelů 1000. Pro mě je to hrozně velký úspěch, já ho chci s vámi sdílet a chci vám hrozně moc poděkovat. Každý váš like, váš komentář nebo právě ten odběr mě posouvají dál a nutí mě natáčet další videa, další edukativní videa, další týdenní videokomentáře. Já osobně jsem tento YouTube kanál bral více podružně, podružně k tomu svému burzovnímu portálu Trek.cz a vlastně mám jak ten YouTube kanál, tak mám třeba facebookovou stránku, facebookovou skupinu, Instagram, Twitter a třeba i Telegram skupinu. A ta Telegram skupina je strašně moc zajímavá a tady právě je taková má otázka. Bavilo by vás psát články na burzovní portál Trek.cz? V té Telegram skupině jsou desítky nebo z té desítky stovky lidí aktivních, asi se budete dívat na tohle video a vy tam dáváte skvělý články. Nádherný příspěvky, analýzy trhu, technický, fundamentální, ekonomický. No ale je velká škoda, že tyhle stejšeny vaše příspěvky zmizí v čase. Koho by bavilo rolovat někam do historie, kde jste zrovna komentovali ropu třeba. Takže mi napadlo, jestli tu je někdo takový, kdo by chtěl psát tyhle články právě na ten můj burzovní portál. Má to hned několik výhod nebo takový tři segmenty. První, komu to pomůže, samozřejmě jsem třeba já, protože mě to pomůže v tom, že tam budu mít nějaké ty další články, další analýzy na to svým burzovním portálu, to nechci vůbec popírat, strašně by mě to samozřejmě těšilo. Ta druhá věc je, že to může pomoct vám, pokud třeba by vás to bavilo, to bylo asi úplně nejlepší, nebo pokud byste třeba chtěli psát analýzy pro nějakého broukra, nebo chtěli se nějak v tom angažovat, tak si to třeba vyzkoušet psát ty články na burzovní portál Trade.cz. A ten třetí důvod, samozřejmě pomůže to všem ostatním. Je tady boom akciový, boom komoditní, boom kryptoměnový a je spousta nováčků, tisíce nováčků proudí mi na ty stránky měsíčně a hledají různé informace a samozřejmě čím víc informací, tím pro ně lépe. Čili pokud tu je někdo, kdo by o tom měl zájem, tak mi napište na ten e-mail, ať mám o tom nějakou představu, protože pro mě nemá úplně důvod nebo smysl to nějak předělávat na to svém portálu, pokud by tady nebyl nikdo, kdo by o tom měl vyloženě zájem, nebo by mi chtěl v tom pomoct. Můžete napsat článek jednou za týden, jednou za dva týdny, jednou za měsíc, čím víc, tak samozřejmě tím lépe, ale jeden měsíčně, když vás bude 10, 20, 50, tak mi pomůže tvořit tam ten obsah a potom pomáhat všem tím ostatním burziánům. No a to je asi všechno, co jsem chtěl dneska říct. Poděkovat vám za všechny ty odběry, za to, že mě podporujete v té své činnosti a navrhnout vám nějakou možnost naší spolupráce.